Ne, počkejte, ho to fakt nechci. To teď vidím. Co? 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 Ne! Ne! Pojď, já to věděl! Mně to úplně totálně došlo, jak jsem viděl to pírko, ne? Čusy, já jsem Joši Vrejka a dneska to je Joši Vrejko z Lucky Blocku společně s Kelem. Kelo to Kelo Blok. A dneska bude mít takový zajímavý Lucky Blocky, protože Kelo je sám tak nazval. Já jsem nevěděl, jak je prostě nazvat. Kelo to nazval jako Disco Lucky Blocky, nevím. Jako, jo, jsou hodně barevný. Takže tu asi... farebné, netuší, čo v nich je, ale prvé, čo mi napadlo, no. Právě, jako, uvidíme, jak to dopadne. Jako, co jsem tak viděl, docela dost jako barevných těch arborů tam je, takže to v podstatě máš pravdu, budeme na sebe mít nějaký takový barevný věci. A no, jsem to docela celkem zvědavý, takže pojďme se na to kouknout, tady, já se asi vezmu možná tu fialovou. Jo, koukejte na to, prostě má... Jsou prostě zajímavý ty Lucky Blocky a Kelo už tam, jo, má spoustu kódu, paráda. No, nicméně lidi, samozřejmě ještě předtím, ještě spustíme lidi, pokud se vám bavili, líbíte, zapomeňte hodit like. A jo, když tady bude třeba 1000 likeů, jako vždycky, bude to vážně paráda. Díky Kelo za ty gold bloky a... Počkej, jenom si jeden aspoň. Okay. Tak jo, tak jdem na to. Jo, očkej, ještě běžte na začátek a musím si hodit spam point, očkej. Spaven, point... protože já jsem na to zapomněl, já jsem si potom dal kill a objevil jsem se úplně totálně nahoře, což je prostě totálně napad. Tak jo, jdeme to, 3, 2, 1 a pojď na to kilo. Jo, mám rozbitý, tak čekám. Zajímavý, že já mám úplně to samé z toho, co ty. Hej, Goldy, další hey. OK, počkej, mám už první věc. Co to? Já mám lodě, veľa lodí. Já si můžem spravit. Počkej, nebudem bojovat v lodích. Jednoduché, hej? A počkej, aha, mám to má 2500 damage, no tak dobře. Počkej, aha, ty lodi máš? To... Ty lodě mi moc nepomohly. Ryb Kelo. Okej, okay. Ještě že tu je tento bezpečnostní mostík. Počkej, já myslím, že asi nevyberem všechny Lucky Blocky, nakoľko je polovica z nich ještě asi pod tou lávou. Nevadí. Já se zbavím těch lodí. Možná by ti tahle ta věcička pomohla v podstatě, když jako co mám teďko v ruce, protože tahle ta helma, už jenom když ji držíš v ruce, tak ti dodává 86 plus HPček. Ježíš má, dneska bude fakt disco, jako. Co to je? Počkej, Kelo, prosím tě. No. Glide Lucky Block. Aha, že random teleport. Okay. Hele, schválně, vyskuť sem. Dobrý pírko, peru. Cítím se podvedený. Stěžoval jsi, že máš málo lodí? Půjde si. Jo, úplně plný zase, tyjo. Bože můj, úplný inventář z toho. Počkej, ne, nepředbíhaj mě. Ne, že ani takový. Nic takovýho. Mám ne. Sponge. Ježi. Dobře. Odcházám. Ne, boha. A... Jako zatím teda jsou z toho docela zajímavý armory, koukám, že mám právě i ten meč a podobně a jo, zajímavé. Co máš? Nothing. Furt nic? Ne. A tak to beru celkem. Už mám armory. Mám super unlucky pickaxe. OK, dřevěný, to beru, hej. Jo, a lopatu mám. To nedopadne moc dobře, ty kráso. Jako já mám taky pocit... To je... Jaký máš a? Pocit, povídej. Já mám nějakou černou prilbu. Jak se jmenuje, hej? Nevolá se hej, volá se... Protend helmet. Protend? Nějaká červená. Raš, či raš? Ježišmarja. Okay. Hej, zase mám Sonic mod. A nejsem si tak rychle, o, počkej, kolik jich mám? Tak nic, já jsem myslel, že dostanu víc. A mám 5 dalších Lucky Blocků, jsem dostal zdarma, hej. Nice, botičky. Parádka. Co máš? Já jsem si vravil, že jak je možné, že já jsem tak, že... Já mám další prilbu, tyjo, normálně. Já jsem si vravil, že jak je možné, že ty tam tu lávu nemáš a já hej. A teraz mi došlo, že to je vlastně ta láva, která je ze spodu. Aha.
nevadí. Já už jsem na poschodí vyšší. Ty už takhle rychle, hej. Obyčejně mě to dlouho trvá. Kde to vázne? Právě, no to je docela celkem malá mapa, ty krása, takže hej, já to vidím spíš ještě tak, že protože jakož tahle ta mapa je fakt, ježiš, ještě díky bohu, že jsem ti to sebral, jakož ta mapa je fakt jako malá, že si možná ještě potom jenom givnem nějaký další lucky bloky, protože těch věcí tady je daleko víc, hej, takže mohli bychom ještě si potom nějaký givnout. Co máš? Ne, ne! Děkuju. Ale to fungovalo! Já musím teďko celou cestu zase nahoru. Jo, asi dobře, že hovoríš, tak si dodám spawn point. Sakra. To. Jen počkej. Potion. Ty kokos! Co máš? Nevím, tam je taky napíš, že to mám zase celou obrazovku. Aha. Vidím speed, haste, strange, i něco, jo něco, r něco, f něco, v něco, i něco, nig, night vision, he, ab něco, sa něco, je toho veľa. Já bych ti je ukázal, ale ty nevěříš, že mi ho vrátíš. Cože, buď mi nevěříš tady, jo. Jo. Co? Ok, no tak dobře, ano. ne, počkej, toho to fakt nechci. To tu nevidím. Co? Ne, pojď, já to věděl! Mně to úplně totálně došlo, jak jsem viděl to pírko, ne? Paráda, no, tak dobře, no. Já jsem si to musel vyzkoušet a pochop. Chápu. Mimochodem, mám pro těma dobrou zprávu. Ty jsi to dokončil. Jen to dokončil, ale nepíš, že jsem vyhrál. Ale ne, počkej ještě, portni se za mnou, nebo já tě portnu možná za sebou. Taky, portni ma. Za sebou chtěl jsem to říct, nevím proč. A nehra. A ultimátní vítěz! Ne! Na vyšíli! Počkej, tak to uděláme jednu, že? Tak teda portni tebe sem. Tak, dobře, jakož teda, co jsem tak fakt koukal, fakt je tady daleko ještě víc těch armorů a všeho možného, tak jsem si teda jako, fakt jako, dáme si ještě givneme si prostě další lucky bloky. Ok. Každý stack? Jo, právě mi to tak napadlo, že bychom si mohli dát. Hele, tady máš stack a já mám jeden stack. Co nejrychleji to udělej. Co nejrychleji to znič. Prostě ať to máš. Rozumím, pane, provedu, pane. Oh, mám červený meč, ten má ještě daleko větší damage než ten. Já mám těž červený. Neříkej mi, že to je on. Ne, to není on, ne. Je, ne. Jak se volá? Ty máš oranžovej, já mám... Tundra Sword. Já mám Glide, 10 000 damage. To má 25. Já jsem ti zničil chest plate. Moje cheze plate. Cheze plate? A proč jsem tu dole? Já nevím. Nepodvod toto. Dobře, tak jednoduše. Okej. Okay. Já jdu radši od tebe, protože kdyby náhodou, jo? Já si robím lineu. Udělej si lineu, Kelo. Pohodě. Dokonce mám tu helmu. Rychle ber to, když mi to Kel sebere. Já bych se ti to nebral. A, dobré, tak. Omlouvám se za nakřknutí. A ender chestky, kepsi. Co to je? Co máš? Já se povím, co to bude. Ne! Pojď! A, tak to je slabý meč. Ty kraso, no ale jakože dvě hápko mi zbyly. Sharpness 10. Opovrhujem těbou. Okej, Jako furt tady nejsou žádný jako lepší armory, já jsem tam těch armorů viděl fakt jako hodně, jo. Minimálně 4 nebo 5 druhů. A ono jako moc jsme toho zatím nedostali, zatím tady to jsou normální věci, což je škoda. Okej, jabka, tak to beru. Rychle, ne, dobrý, jo, dobrý. Černý jabka mám. Já mám červené tu, no. Já doufám, že tím někoho neurazím. Tundra apple. Já mám ten protent. Nevím, co to je, protent. Počkej, já mám jeden tundra svod na tento. Ten mám taky. Ten tundra. Já jsem ho taky dostal. Okej, okay. Kolik ještě zbývá? LOL, ten krompač je úplně taký so powerful, koukaj. Obsidian, dreveným krompačem. Dobře. Kolik ještě zbývá lucky bloků? Taky venku jsem dám moment. Jo, počkej, ty jsi to všechno vytáhnul ven, aha, ne. Ještě ne, jako tu lineu, čo mám ještě dokončenou, tak to mi dostává. Swordy.
Já mám hrozně veľa bordelů za sebou, takže to ještě musím pretrieďovat. Já taky mám teda jako hrozný, mám hrozný chlopat. Mám nějaký instahil vodky. No, lopaty mám. Ne opaty, ale lopaty. Ok. Což je taky, no... K čemu by jsou sakra lopaty, no? Ty krásno. Nevím, keby se chceli hrát do pěskoviska. Kdo by Tundra Papa? Tundra Apple? No taky nevím, co dělá. A já jsem teda dostal nový bodky a legíny, nějaký instahil leggings, takže konečně já mám novinka. Nějaký taký brutální jumbo, že... Počkej, nad nami nějaký blok, jo, alebo... Ukáž, no má, vyskoč. Pojde, vyskoč. Já právě, že skáčem a ono má to nikam nevede. Aha. Takže ty nemůžeš skákat. Já nemůžem jakože... Já úplně mi sekně, až obrazovka tak rychle vyletím, ale... Aha. Například nemůžu ani na tento blok vyskočit teraz. Já pár tebe teďko koukal celou dobu a vidím, jak tam stojíš. Oh. Další bordel. Co čo, to třeba to, ne, to nechci. Ej, no. Lodě. Už zase? Jo. Jsou nejlepší. Jej, kvarc nechci. Červený, okej. Okay. Je recoil. Ježiš, těch lodí, boha. TNTčka, 4 poslední láky bloky. Raz, dva, tři. A poslední. Ne, teď bude poslední. Ne! Já to... Čo? Dobře. Aha, počkej. Trefa! Počkej, trefí se kel? Netrefí. Trefí se kel? Netrefí. Nadměrujem hrozně moc. Jo. Ne, tak toho se trošičku nepovedlo, ale nevadí. Tak jo. Otevři poslední si svoje lucky bloky. Ok. Rátaj se ty, co mi napadali znovu, ale mám dalších 10. Ježišmarja, jo, tak když si je otevři taky, jestli chceš. Já se mezi tím na sebe vezmu asi... Jo. Tak tohle to bude zajímavý. Jestli... se zase zabijem s těmahle těma armorama, tohle to teda bude fakt zajímavý. Že jako ten Proteus a to mi přidá 90 HPček dalších. Ježiši Kriste, 60... Já mám takovej dojem, že se nezabijem, protože tady mám na sobě absorption. To mě nezabije. Já mám komplet Lucky Chosix Rondista. No já si to taky potom asi na sebe vezmu, protože tohle to není možný. A čo máš na sebe, jaké si dáváš na sebe armory, že hovoríš toto? No podívej, tohoto mám na sobě teďko a já mám na sobě prostě absorption a to vím, že když, hitni do mě. A čo, pomešlu, sword. Dobře, tak to jsem nečekal. Ale teď, fakt teďko, normálně tím swordem. Jo, aha, ty jsi zase tam dole. Počuji, ty jsi mi normálně rozplakal všechny věci, co jsem mal na sebe. To já se omlouvám, ale jestli chceš, že dám ti něco jiného. Já to mám hodně. Nebo vem si cokoliv. Tady máš arbory, hele, tady máš něco. Tady u mě. Čo je recoil, na čo to je dobré? Recoil? Vůbec nevím. Skválně hitni do mě. Tím. No. Půl mám pocit, že to hitla i mě. Ne, nedalo mi to nic. A toto? Ne. A toto? Ne. Ne. A když hrebou tak? Ale nic. Krom toho, že mi to možná trošičku ničí armor, tak nic. Ne! Jo, tak tohle to mi ubralo HPčko. Že jsem spadnul dolů. Jo, já jsem se portnul. Proč jsem se portnul zase sám na sebe? Tak, na killa. OK, hello. Tak jo. Půjdeme teda asi do té arény. Já nevím, jestli mám používat ten sword, protože to je tak strašně OP sword, to je hrozný. To je... Já nevím, no. Počkej, já si portnu tebe na sebe. Já nemám žádné gatě. Nemáš? Chceš nějaký hodit? Ne. Na, tady máš, jestli chceš. Thank you. Protože, no... Já mám plný inventar. Aha. Nevadí. OK. Lidi, já myslím, že bychom si teda do toho mohli dát. Nevím teda, jak to teda dopadne, protože tohle to teda... Já se nechci chvástat.
ale jak tam Kyle do mě střílel, tak to nevypadalo moc jako, že bych prohrál. Nebo jak to myslí, vidíš, Kyle? Počkej, chvilku, ještě upratím invent. A nemusíš to uklízet. Musím, já mám dobré věci, já chci vyzkoušet. A to dobře, tak to vyzkoušej všechno, hej. Jo. Ještě vyzkouším tady to jabko jenom, Tundra Apple. Oh, aha, to mi dalo pěkný speed, takže můžu být co? Jo, teď jsem Sonic. Je to, protože jsem hovoril. OK, tak já jsem připravený. Takže nejdřív to nechám na tobě. Dám ti možnost mě zabít, jo? OK, startujeme? Jo, pojď. Na teraz, pojď. Tak pojď. Jo, nic. Co? Ne! Co? Vidíš? Proč se... No? Jsi tu nějaký bugnutej, co se děje? Co to vidím běhat? Co se děje? Já bych celkově zajímalo, jak to ty vidíš. Počkej, no, já to teďko vidím, že jsem bug, takový ten bug, že jsem jakoby mrtvej, ale stále živej. Víš, co myslím? Já jsem tě zabil, ale... Počkej. Takže ty myslíš, že ty jsi momentálně undead, hej? Já, ano, protože já sám sebe vidím, jak se buguju, prostě, že se úplně totálně tady kmitám a... Nevím, jako co se děje, hej? Proč neumíráš ty? Jako, chlapče, já mám teraz potion of nesmrtelnost. Aha, no dobře. Ale... Teba nejde zabít, že vůbec. No mě to právě vůbec taky nic neubírá, já úplně nevím, nevím, co se děje. Láví, tak vyčílen trošku. Kde jsi uletěl? No já jsem prostě dal space, no. A... Welcome back to Earth. Schválně, teďko na život a na smrt, jo? Teď to bude zajímavý, jako... No tak schválně, či vyhrá bug, alebo vyhrá... Vyhrá poťák, nebo... Kolik máš, jak dlouho, že budeš mít? Já tam mám tolko těch efektů, že nevidím cesta. Jo, takhle. Tak si hituj a já se kouknu, jestli si nemůžu náhodou něco tady ještě vzít na sebe. Vypadá to, že spíš asi ne, no, protože, no, je jabko, že bych si mohl kouknout. Ne, počká se najím. Jako nic mi to neubírá. Počkej, uklodníme se do kilu, moment! Počkej. No? Počkej. Tak. Vojroch. Jo, takhle, jasně. Počkej, se netrafil. Ještě trošku možná blíž. Ne, neboj to, dočihneme. Počkej do kilu. Začínám se bát, jestli... Počkej, já se docela bojím, jestli teďko do mě hit... Ne, tak nic se neděje. Já jsem si myslel, že když teďko do mě začne flákat, tak jakože se něco začne dít, jo, ale bohužel. Já jako nevím, lidi, no, jako možná to jako tady asi má ukončíme, že... Jako asi doufám, že se nám nejako líbilo. Jako to není možný, já nevím, no. Ty jsi... Já nevím, to je prostě bug. Já se sám furt vidím... To je fakt divný, jak jsem zabugovaný. Počkej chvilku, já zapínám rapid mod. Tam přepnu nějak něco na myšce, hej. A dobře, znávám. O boha můj. OK lidi, tak já doufám, že se vám bylo líbilo, pokud to like. Já tady zabugovaný a Kyle neviditelný, se s vámi loučíme. To jsem neviditelný? No. Celou dobu máš jen bodky. Já to nevím. Ježiši. Okay. No a jako osobně, když to tak vezmeš, v podstatě teďko jak já jsem zabugovaný, jak já se vidím, tak to je to pravý disco. O to všechno. A to je vlastně. Poriadna bomba, ne? Ano. A nic. To je to pravé disco tohoto lidi tady s tímhletím prostě, jo? Takže když budete hrát ty lucky bloky, tak prostě budete mít pořádnou diskotéku. No, yep. Nebudu to řešit, doufám, že se vám bude klíbo, pojďte like, se uvidíme někdy příště v nějakých dalších Láky bloků a zatím se mějte. Tak jo, čus! Hello!